Ale zdravím vás, energie s námi. A už nám zbyly jenom dvě tyče. A tady máme třetí. Takže ještě tu jednu potom dáme na tu pěti vrtulku a bude to. Zatím se ani vítr nepohnul nahoře. Ty dvě jsou pořád stejně, jak mají být. A já vám chci jenom ukázat, teď jsem vlastně dotáhnul ten střed tý třetí vrtule a dovrtalo se a tady mám vždycky, když něco stavím a těch staveb už je docela dost a krovů, co jsem dělal nebo co jsme dělali společně ve firmě, tak vždycky někde napíšu, mě to hrozně zajímá, když potom přijdeme na starou střechu a sundáváme, nebo já už to nedělám, že jo, ale sundavali jsme třeba eternity a najednou byly nějaký starý fotky zastrčený ve obálce za krovem nebo tak, tak jsem tam vždycky na ty krovy jakoby psal aspoň ten datum, kdy jsme ten krov dělali a zase až ty další pokolení, tak si tam aspoň přečtou, je, hele, tenhle krov byl stavěný v tu a v tu dobu a tak dále a tak dále, takže zanechávejte za sebou nějakou stopu a jedna z těch stop je třeba i tadyhle ty elektrárny, co já vím, možná vám je za 2 roky budu prodávat nebo za rok, nebo tady budou 30, 40 let, nevím. V podstatě chci jenom říct, že nechávejte za sebou nějakou stopu. Samozřejmě, když budete vykládat banku, tak se radši na to vyprdněte a nikam se nepodepisujte nebo nesundavejte si tu kuklu, ale pokud budete dělat nějakou takovou činnost, která by se zdála být pro ty druhý bohulibá nebo poznášející, tak určitě se nějakým způsobem do toho můžete takhle angažovat. Takže prostě, abyste mi o tom nepsali a nevynadali, hele ty vole, já jsem jako udělal banku a podepsal jsem se tam, jak si říkal, no a oni na mě hned přišli, no já jsem tam napsal i telefonní číslo. To je pravda, no. Jo, přátelé, takže já se chci podívat ještě tady z té větší dálky na ty děvčata a vypadá to dobře. Vypadá to hodně dobře, bude to super. Takže já se vám ozvu, až zase udělám tu třetí a vy se držte, mějte se krásně a bude všechno v pohodě. Tak ať se vám daří. Ahoj.